základní a mateřská škola Struhlovsko v Hranicích. V roce 2013 oslavila své 30. narozeniny. Je moderní školou se zaměřením na matematiku, přírodovědné předměty a sport. Drží krok s nejnovějšími trendy ve všech oborech základního a předškolního vzdělávání, učebny jsou vybaveny špičkovou technikou, pedagogové se pravidelně vzdělávají. Moderní školu v klidné, zelení osázené části města navštěvuje přibližně 500 žáků. Učitelský sbor čítá 30 kantorů. Žáci školy se umisťují na předních příčkách soutěží v cizích jazycích, přírodovědných a matematických klání. Neodmyslitelnou součástí budovy je moderní kuchyně a jídelna s výběrem ze dvou zdravých jídel. Pro velký zájem rodičů zde bylo v roce 2010 otevřeno jedno oddělení mateřinky, a o 3 roky později se součástí školy stala i mateřská škola Klíček, která se nachází v těsné blízkosti. Tato školka jako jedna z mála nabízí speciální logopedickou výchovu a výuku s použitím moderních interaktivních didaktických pomůcek. Děti z obou mateřských škol mohou plynule přejít do prvních tříd, aniž by měnili prostředí. Čeká je tam moderní výuka a příjemné zázemí. Škola se s úspěchem zapojuje do realizace projektů vyhlašovaných ministerstvy, krajem či městem Hranice. Žáci a kantoři žijí projekty Evropské unie, například Evropská unie peníze do škol, nebo hledání nové cestičky k výuce matematiky. Díky těmto velkým projektům byly vybaveny učebny nejnovější výpočetní technikou. Dneska si napíšeme test, teoretický test, stavba počítače, vstupní výstupní zařízení a počítačové komponenty. Sestrojte tečnu ke kružnici o poloměru 3 cm. Z bodu X. Matematikou je inspirován i mezinárodní projekt strategického partnerství evropských škol, realizovaný v programu Erasmus+, pod názvem Matematika všude kolem nás, matematické cestování Evropou. Škola spolupracuje při jeho realizaci se školami ve Finsku, Řecku, Turecku, Francii a Polsku. Díky této spolupráci získává zkušenosti a srovnání s výukou zahraničí. Škola nabízí také moderní ekologickou výuku a výchovu. Na zahradě školy i školky postupně vzniká přírodní zahrada, která navíc slouží i jako přírodní učebna s praxí přímo v terénu. Na vodním jezírku ještě teďka funguje jeden bezobratlý živočich. Máte tady rybářské síťky a opatrně, abyste tam neuklouzli, ho zkusíte ulovit a určit podle atlasu na určování bezobratlých vodních živočichů. Díky ekologickým aktivitám, zapojení do soutěží, účasti na školách v přírodě a vzdělávání učitelů škola získala prestižní titul Zelená škola Olomouckého kraje. Yes, we spoke about holiday and about various kinds of transport, about problems. Cizí jazyky. Také těm moderní škola věnuje velkou pozornost. Žákům pomáhá při výuce vlastní počítačová učebna, ale i jazyková laboratoř. Uskutečňovaná mezinárodní spolupráce v projektech Comenius a Erasmus+ přinesla a přináší žákům možnost netradičního způsobu zlepšování jazykových dovedností díky komunikaci s kamarády z jiných zemí.
Tradicí se pro školu staly vzdělávací zájezdy do Rakouska, Anglie či Francie. Škola je vybavena 4 počítačovými učebnami, v každé třídě prvního stupně a v odborných učebnách jsou interaktivní tabule, v ostatních třídách pak interaktivní dataprojektory. Máte přesně nakresleno tady, toto je preparát a tady toto by měl být nákres ve vašem protokolu, jednotlivé buňky, je to zjednodušené, toto je to, co vidíte. A aby měli žáci dobrou fyzickou kondici, škola výrazně podporuje sportovní aktivity. Jejich dominantou je pořadatelství okrskového i krajského kola od znaku všestrannosti olympijských vítězů. Jehož patronkou je medailistka z olympiády i mistrovství světa Šárka Kašpárková, která školu pravidelně navštěvuje. Kromě 2 tělocvičen je zde k dispozici i venkovní sportovní areál. V rámci volby budoucího povolání škola spolupracuje se všemi hranickými středními školami. Právě do nich mnozí zdejší absolventi přecházejí. Mají tak možnost využít kvalitních základů vzdělání, které právě základní škola Struhlovsko poskytuje.